že já je třeba vůbec nestíhám číst, jo? Jako, au. Parchante jeden. Oh. Vakantská vlajka. Hej, kam dojedu lidi? Wakanda Bohema! Jo, tady, tak pěkně dole. Já jsem to myslela, pane. Hold on. Na něho vůbec nebude působit. Tohle bude. Je, už je dead. Řežu dříví, nesmí to fej dříví, nejsem žádnej šťoura, odkopnu kocoura. Prej moje máma by byla smutná. Ale tu jsem nechtěla, jsem chtěla nahoru. Ale já chci nahoru. On to dělá automaticky. On automaticky přeskočí to auto, lidi, to já nedělám. Pokažené, refund. O, další mrtvá krysa. Ježíš, ahoj. Počkej. Ahoj, Bobino. Ježíš, to je tak cute, pane bože. Jako já si představím, jak takhle třeba, víte co, chodím prostě s Mijou v batohu. No jako to nevím, jestli chceš dělat Miles tady tyhle ty triky, no. Kočka zlomená teďka. Slekla to prdele. Počkej, cože? Wow! Wow. Okay. Are you okay? They were gonna kill you. Proč já nemám odraz? Am I dead? Já jsem upír. Cože, kapusta je dobrá, hlavně se po ní dobře sere. Since the mid 20th century, scientists have envisioned human habitation beneath the sea. Looking out your window, someday you might see the brightly striped clownfish or even the menacing. No dolů už to více nejde, dívej. I'm naming that one Howard. You name one. Leviathan. Oni to prostě mají ošetřené. Kapustičky v polívce, jo, přesně tak. Z toho jsem se jako malá úplně posrala. No. Co se tu nedozvíte, že? Epičko, a co to pro v takové fazole? Jo, to je úplně jak flashback z The Last of Us, jak jsme byli v tom dinosauřím muzeu. Miles, proč chodíš? Miles, co to? Okay. Kde to je? Jo, tady.
Možná takhle? Ne. Ne. Tohle? That worked. We did it. Come on. Our project awaits. Já jsem si myslel, že to je úplně křivo. On to vypustí teďka, ne? A zabije jí. No tak. Který? Já se tu chci pobrečet, větva, co to děláš? Pojď. Jo, pojď. Věneček byl ukázán, takže já myslím, že my se s vámi asi můžeme rozloučit s Miyunkem.